se, no, takže ani jako nepočítáš tím, přejedeš tak vyšel. Ty dostanou doma volace. To je skoro líbí zmít. No dobře, chybí tam pár jako fakt velkých men do útoku, ale oni měli ty nejčí na sobrání. Jako Edmanka jsem dál nejlepší obránce nemají. To zas ne, jako tak třeba ten Zibanže z Redmond, jo. To je jedna z lepších. Ale já zkrátka jsem venku, který letíme, že jo. To dál on je to obránce. A tak to je i Carlson, i Hedman. No, počkej, on jako Carlson je roky nejlepší obránce. A Hedman taky to vyhrál nejlepší obránce. Tak protože Američané to hrajou, ale víc. No, Čánové to hrajou víc jako zvolit. V začátku se možná líbí, to první zápasy ty to vybláznějí, ty fakt, jsme dáme 20%, třeba se hrál, příště by to ve Švédsku, kdyby se hrál takhle ty močem, ty si taky ve Švédsku, to bylo horší. Měli jsme i třeba mezi těma nohama, ty dva nohy nebylo skoro místo. To je jako kdyby nějakou odrazilo, ten Kubarek měl taky bylo pak k tomu ledu přepadne. Fakt, že on taky měl ten čelbr. Jsem tam padla, no, dneska dál se nebude udělat ten noci. Nevím, no, tak on se hodně se padl. Není komu vynesou. Oni jsou nějaký 5. 6. mančovku. Nevím, jako zápas. Protože se přeskuší. No, ale co tam bude jít sebe. No, je to asi 5. ze 6. To pače 5. Už si zahrát. Už 16 je škoda. Asi jediný, kdo dostají ten maček to dáš. Ačko je to hodně, to je veličky. Ale... Co je klub, ale jako máme to kámšu, co dělá press betonu, co z betonu do nás dělá první moře vlastně. Prvníka, no tak už se nějak takový dělá, ale když toho betonu dělá, tak to on do nás nechce. Tam jsem poslední velečku, tam jsem kopal díry taky. Tak si to bylo a pak ho podměl. No tak to. Už nemůžem. Já jsem tady srdní, kam si sám školy vždycky. No co hraje ve škole, jsem hraje vlastně vždycky. No taky, ačko máme tam pravá spadka, ne? Aha. Jo. Ale vidíš? Já ohovně z presbetonu a ono na botě. Ale já jsem si všechno... Zapnal víš na ty lavičky. Mám všechno rudý, ale zaramovaný ve skle. Že si dodal díly, jsem říkal. Já hned po tom pohláru, asi 5 minut, jsem si objednal na fančoku ty věci.
Nutná vlna, posilujeme 22. ostřední, takže úplně v klidu. A vidíš, že posilujeme, v pátek, vole, jsem přesím, což je minule jsem to Já musím do styl sportu, protože tam se ty sportu dělal vlastně podobný trička, ale za poloviční cenu. Pojď, to máš? Ale ty nemůžu dávat třeba tričko 6 cent. Minule jsem to zrušil, protože jsem myslel tajně, a tom první, že to nikdo nerozval, tak jsem to zrušil. A teďka ty vole to objedná, že na dostan to nepřijde a nějaký lidi četu psali, že právě si ptal. A když jsme přišli ty vlny, tak jsem psal, že mi taky ne, a jeden tam psal, že to měl. Právě dneska to bylo. Zobědný hrníček, šálu a triko. Mám žížu. No, taky jenom. Já dopřeju. Byla škoda? Nebo to bylo spravedlivý? Byl. Jo? Ale dvakrát vedeš, no. Škoda to je. Já to beru tak jenom podle toho stavu, že jo? Musíš to brát tak, že oni jako se druh... První bude moc šance neměli. No. Budou už jo. A když tam to chytnu samozřejmě. No. Já jsem zase koukal, že jsem měl vůbec slavičku. No, hodně lidí chybilo, no. Tam byl silnější sestava taky nás, jo. Jako ten zákaz špatný, dejme tomu nebyl, ale tak mě takhle, bychom neohráli bez toho, aby tam byl Mara s Dombičem. Ty góly dělali. Vlastně. Tak už tam nějaký bude, no, ale oni byli víc, tam bylo víc za nás. Ale vyhrát se dalo, možná chybu nám hodně. Vzadu, jo, zase chybá. No to ne, ale se kupuje rok, jsem to asi sebral, Lukin nezůstal před Vise, zkazil přihrávku a on už potom Lukin bude mít všechno sám na bránu. A on krát Vagiče přehradil. On tam šel ještě jednou předtím, jenže to střílel po zemi, tak to Vagič chytnul, jenže ten už byl chytřejší a Vagič vybej dobře, no a on ho chytře přehradil. Dobře, už byl chytřejší. Ale jaký 88 třímák, vole, šlo to skoro do winglu, vole, a on už tam skočil na to. Ale potom jsem se trošku jako... Trošku jsem měl srdce vysoko. Taky to, jako, ale co mohl mít, to měl, něco i navíc. Takže Magič nás takhle podržel. Si zabili si zkušil ten. No, tak jako bylo to jako dobré. Ale jako dobrá se to dalo. Když bys měl trošku štěstí, tak jako... Dobrá se to dalo. U nás se taky bereme jako 100%.
šanci dostal 1-0, mohl to být 2-0 asi ve 20. minutě, ale nedal to. Vybral férově vápně, šel ze strany, ještě z dopočtu, byl blíž na takhle děma, nechcel dřív, tak jako možná spíš. Ale je to takový, že si to udělal sám, vybojoval balón. A mohl balón, mohl. Píšou, že mají přelezat trajektory, ale máš přijít rohama, kde to bude vrození, aby zkoušeli. No, jako když jsme se tam oplácali, vej, to bylo v pohodě. Když nějaký stokolový týpek na to sede, takhle se neříká. Tady tam naopak byl mrdal, že hrajou hovno. Vypadí takhle, ne? Ale to říkali, že nějaký demosfér, nebo ne? To jsem říkal já. Tak na to je modvojku. Co? Na to je modvojku, oni jsou velký kamarádi. To jsem tady pustil já, že jo. No a takový něco. Vlastně Dan mi to říkal. Že on s tím dělá, ale jako něco mu asi je, ale tak to nevím podrobnosti. Dan to jako nechce říkat. Ale vypadalo jako v pohodě, no. Tak jako byl v pohodě. Líbí se Kramkova jako rozděl. Víš, že jako taková tu minulost. Tak se Kramkova velmi sluší. Nevíš, kolik mají kupů na bajčko? Už to úplně zrostencová 14. Ty budou mít tady v nohách zápas. No tak to mají. Chodí po každý. Když Šťotka nahradil Fleka, že? Má jakou tu nemoc, on asi už nedá, no. Na ty horečky, že jo? Tak to je 13. tušník je ten, ne? Stránský. To je jedno. Já jsem na Stránský bude hrát, Štětka bude 13. Tomu to je ten nástroj, no. Teď mám návaz, to budu pamatovat, no. Musím to posedat, To psali 12. a 13. Chce papír a 17. Musím to posedat, ty Jo, se podívám, vole, jestli to neposereš. Jediný můj stvoreček, ty vole, jako, no, co to pozory byla tam, ty vole. Mně se to naštěstí netýká. Pokud jenom naproti koukat, jestli se to naposrali. A my jsem byl poprvé s Kristýnkou na té Boleslavě. Akorát ty vole, zrovna ty vole, chápeš tam podle doby přijdu ty vole, s malou, a jsem ti viděl, aby prostě to na první zápasu vyhrám, ne, ale jednou. Jsem myslel, že to se Klára vdávala. No tak ne, minule. To na mě vyběhlo, vole, že se změnila jméno. Já jsem poslal prachy, vole, už mě vyskočil nějaký jiný, říkám. To bylo rychlý. Tyhle, už jsem Pražák zase, vole. Říkám, trvalý nežádný, ne, asi ty vole. Kdy mi končí v červenci občanka. A já jsem si teďka dělal pas kvůli dovolení a dělal jsem si... Rovnou jsem si přihlásil sem, už tady budeme 11 let v tom bytě, vole, jsem přihlásil sem. Co to máš, furt dělá u tebe? Tak děláš s Tomášem? No asi. Jo, doma je to dělat, mě to ani nemá rád, ale teď to jedu. Tomu asi má to dítě, že to péči, že jo. No, to myslím. No, na ty vole nedělám. Tak vy jste se hádali, jak starý manželé, vole, jich chci zdečky. No tak něco podobného pokračuje dál, vole. Teda už více lidí než tady, takže tam sere všechny, vole. No! Dej to! Vejdi. Obejít ho, ale bylo těžké postřelit. Dobře vyběh.
toho, ten byl. Ale on nebyl Tady mají kde, však otázky nějaké věci. Taky mám kde, ano. přijde. Jak jsi máma synka, on ještě nemluví úplně nikam, to se rozmluví. Teď mi ještě Viděl kde, jo? Ty máš doma kuchyňku, kávová. Kde, jo? Ale opatrně, máš velmi na sebe. Tak, pojďte, dotáhni to a dejte vám do sebe. Pojďte, dáme góla, Union! Jirka se chce uši nohy! Dej to za výuchy, jo! Nemá nikoho na sílu. Znášnice až se Jo, já neviděl. Proč? No, tak je to se nekej se zná. Ne, neviděl vůbec. Neba, dobrý to bylo! A mám radši. A dáváš si telefonem? No. Taky se někdy tisknu, ale teďka moc. Radši sama poslouchám. To znáš, to vždycky 100 000. Ale já jsem mu dneska Co nevíš, mrdal si ty mobilovou a co? Můžeš dát večeru. Já jsem ale.
taky snad jako. No, asi. Stane se, pojď! To myslím si, že dneska dají postavu. Já náhradní. No, mohli by nechat zahrát. Takový jako ošemetný, jako co si vsadit, ty vole, jestli Já to vůbec nevím. jestli nevíš, ty Já vole. jsem chtěl rozloučit, tak si ví, jo. Já vím, ale ty vole zase ty vole. Nechal bych zahrát třeba Daňka, Jo, ale tak. Daník tam není, ne? Ten hraje od Milostová. ale možná. Ne, tak ten co přišel, tak Ševčíka jsem myslel. Tak Ševčíka jsem myslel. Jo, Ševčíka. No vole, co s ním? Tam něco musí být, vole, že? Ale jako překvapil mě ten kurz, ty vole, na Plzeň přes 5, ty vole. Jo, 4,5, ne? Já jsem ještě koukal na 5. Já jsem viděl na Plzeň 4,5. Já jsem koukal na Tip Sport a tam bylo přes 5 Ale a že někdo může mít, že? Včera jsem měl se na Čechy, vole, 6,5 plus, vole, a na Čechy, vole. To musel být plus. Jo, to už jste slyšeli, 5,42. Docela no. Já se taky myslím, že to na to, že budu chtěl. no jo, ale víš co, v těch hlavách to Loni nemusíš. to bylo 0,1, že? Záleží, jestli postaví Bermančoviče a Harastu. Dobrý je, že letos to stojí, se nebudu mít nebudem, budu mít normálně vlede mít. Dej si rychlou. Ne, ty vole. Co taká rada? Bude ti vyhrát nebo se na to vysere? My máme v práci takovou, jakoby, To je těžký pro oba týmy testování. máme v práci takovou typovačku, protože mezi zaměstnancemi, já jsem asi 60. Takže každý dá pádio a na konci se to nějak první 3 dostěví. A že jsem i týmy, že se 3 lidi můžou automatizovat, že i nemějí i lidi. A jednou jsem byl třetí, ty vole, ale letos ty vole špatný, hlavně těch skvělů, to se nejsou. Tak jako pár jich bylo jasných, ale bylo pár překvapení. Myslím, že je docela dost překvapení. To je jedno. Někde ve prostě. A já jsem to dal. Já jsem dal 6, to na 6 vlastně. Asi, že my to máme, že přesně výsledek Peku. Jeden z těch dvou výsledků a uhanutý vítěz 3 body. Hokej se přesně výsledek je těžký. No je to těžký, vole. Ale poprvé se mi stalo, že letos ani jeden zápas jsem neuhrál celý. Ani jeden. Vždycky to bylo třeba, my jsme měli, ale to bylo jako s klukama, to s kámošem, to asi 10. 10 si to vypolo, ve fotbale. Já jsem to vyhrál, protože jsem měl asi 12 přesných výsledků. To je kávu. Dělej to, budeš mi poslat typy. Jenže víš co, na fotbal se to vypoje líp, než No to je pravda. na hokej trefil, No, jasně. přesný výsledek. Tak Tam ty vole. padají góly jak kráva. A to tref přesný výsledek, když Kanada vede 6-1, je to Včera, 6-6. včera ve studiu, jak říkal ten, jak se jmenoval ten. Jak říkal, no, dneska to bude 1, 2, 2, o 2 gólech, o 3 gólech. Kolik? Jaký to víš, aby to vystřídat? My jsme tam měli ještě jakože playoff, jak musíš natypovat, jakože celý turnaj a pak nejlepšího hráče, nejlepšího golmana, nejlepšího střelce, tak jsem takový i střelce, i nejlepšího hráče. Golmana myslím, že ne.
dávalo. Určitě to mám na Gruzii. No, to třetí. Jo, Portugalsko. Tak proti druhým bych nechal hrát hlavně Spartanem, že to je. Na Gruzii si chci podívat sem. Jak bude stovat? Co to bude? Stovat klubu. Já vím, já to vím, že to tady je. No, ty budou hrát až potom po té Gruzii. No já jsem to možná, že přijdu. Já to těch slov. Strach, já si to všechno jsem viděl na Google. To je... Sobota. Jo, se když tak to zavla mám nepovídat. Ale malou jsem klidně může vzít. Máte piva. David se asi dá. Chceš taky jedno? Malou jsem klidně může vzít. To bylo to vždyť dobrá, pak myslím, že se asi dá. To je klidně vezmu to víc, pak mám tady se třeba přijde. tady jako od rána budou hrát děti, tady byla soutěž. No tak rozumíš, tam možná mám pak Takže jako ono pro děti tady program je. Když třeba Gabča jako nepůjde, mámu někam dovolenou, jestli kolika? 22, myslím. 26? Jo, že třeba jako Gabča tak mám taky. Já se podívám, jestli to, jestli mám, ale to je jedno, tak má Klára, jestli už tak vezmu, to bude jedno. Ne, jako že nemusíš vyloženě jako... Jestli je to, jo, vlastně to vyloženě jako malou bude je to můj týden. Ale pak třeba jako na ten fotbal, jako se lepší šude, ještě to nebude bavit, že? Kolik českých let je? C2. Jo, nemám. Ale když tak si ji vezmu. Když tam. No tak to už je na tobě, no. Protože vlastně, jako bylo tady nějaký lidi, co byli znám. Oliver nám to bude točit. Silva přijde. Jo, takže když tak vezmu. Jo, říkám, Gabče tady bude s malou asi taky, pokud nebudou v Viděl Moře. jsem ho vždycky za 4? Ne, 2,5. Jo. Bylo takové podmíšté děti, bylo už jsem mali 2,5. No tak ne, jako proti. Ale byli kde? Kristýnce Mohá. Za Kateřinkami. No vlastně, Nevěděl jsem, jak to máte, jak to máš na tady popíše, jo? Nebo kolik to píše? já Mára ví. Víte než David. Jo. Píše dohromady. Já si ho píše ke mně a pak mu odeštěl, co to je. Jo. No, jak jsi tam mohl dát, já tam ankety. Každý věc, co jsem chtěl, tam dal. A už nejde jezdit, pokud jsem mohl. Já měl 2 Jeden čas jsem nesl pořád. a už jsem jí. Tahle to už je taky, tyhle, bych potřeboval, aby se objednávali nový. Jo, a taky mohl, že jsem nesl pořád. Teďka tady nebudou teda čepice, ale budou tady jiné věci. Budou mít kelímky, ukážu. Nazdár. Co nervy? Jdeme s plážovem. Čau. Máme počkat za chvíli. Ale jenom chvilku jsem koukal. Tady jsou všichni. Tady ty Grečlové se Oni tady byli včera, protože oni měli zápasy, že jo, takže já si myslím, že se léčej. No, jako v tu postavu. No. Že se koupíš vlastně na tady. No, jako jasně, oni to udělají třeba pivo.
A pak ti budeš mít 20 a ne, ale si radši zadají. Vždycky na tým kortě bude ty 20. Jo, vrátíš se zase. Bude tam, a ten je hodně vybíračů úplně. Což to zbírají. A to vždycky už to hází do toho většinou. Ano, to znamená. Víš, jestli tam dneska bude nějaký jako mistři nebo tak, tak si to asi nechám. Tyhle, to nevím, co budu mít dneska, jestli tam bude klasika. Já bych se jeden nechal, jestli tam bude special. Já mám doma, no, mohli by mít. Já mám doma, nebo double nebo něco. Doma 4, jako mám to 3 já mám jenom jeden doma. Mám ty 3 derby, víš? 3 derby, mám právě s tím. Já jsem si, že dneska by mohli udělat něco special. Jo, to nevím, jsem zvědavý. Víš, třeba double nebo jo, tak jestli by tam bylo, tak si taky nechám, to jasný. Mám doma takový ty klasický, mám klasické, mám myslím to 3 derby. Když jdem třeba do Karvály, tak Mára bere sebou asi 10 slavistických, vole. Já říkám, dej mi Šmicera, vole, to mi jediný nevadí, vole. Když stále ve vlaku třeba. Já říkám, Šmicera jinak nepiju. Dobře to bylo. Dobře to bylo. Ale riziko jako kráva, Dobře, Miky! Co včera rakety? Co včera? Byli jsme tady do půl jedný, kde jsme šli spát? Do půlnoci? Půl jedný, jestli jsme Mára teda sice jako mě lákal do techtle. Takhle. Ale říkám, tyhle Mára... Takže Mára jel? Ne, Mára ne. Že já jsem měl nepřijatý hovory od něj. Jsem jako říkal, že hele, já chci to se spát. A dneska mi právě říká, no, jsem rád, že si řekl, že ne, takže děkuju, jsem zase povyspal. Já jsem přišel... Takže kdybych řekl, že jo, tak jsme tam měli stopro, jo. Já jsem se šel s holkama najíst, pak jsem přišel domů, volal jsem se se ségrou hodinu a u toho jsem usnul. Sice jsem šel spát dejve brzo, já jsem se teda zbudil v 7, jo. Já jsem tě zbudil v 12. Já jsem se jako zbudil v 7, ale říkám, tyhle v 7 to fakt stále nebudu. Takže jsem ještě usnul. Píšete nějaký divný vednu, lamo. Já jsem koukal, že jsi mi psal v 10. Zavolej mi, až budeš moc. No a já ty měl nějaký divný, ty vole, a pak najednou, to je... Ale víš co, zbudil jsi mě 5 minut před budíkem, takže vlastně bych spal o 5 minut díl. Takže jako v klidu. Já jsem měl jako budíka na půl 12. Takže já jsem... Když jsi spal přes 11 hodin, to ani nejde, ne? Jsem se zrovna zbudil, ale jako říkal jsem, že ještě jako budu spát. Jsi hroznej medvěd. Tak ty vole, počkej, jako když v týdnu spím 5-6 hodin nejvíc, ty vole. Jo, to je pravda, já jsem minul taky, pár dní spal. A pak jsem taky nešel spát brzo, jsem taky spal třeba 7-8. Jsem pár dní spal 5 hodin a pak jeden den jsem spal fakt dlouho, ne? A úplně jako, že... Takže jako já jsem jako na celý den jako nevyspalej, že jo. Když stávám těch 6. Může stávat, já taky. No v 7 musím jít práci, no. Já jsem mám 6, když stávám do práce, i když 6, když si stávám s malou do školy, takže to je... Chceme se jet tedy jsem se chtěl zpět na háje podívat, teda už s tím takhle řezem. Za háje vyhrál, ne? No tak... Můžu jim to pustit, že jo, teď nás nemají rádi. Kdybys tam jel, tak mi třeba opůli napiš, kolik to je. Tak to uvidíš v aplikaci, ne? A tak já budu na spadě, nespomenu si koukat do aplikace. Kde internet, když tam možná. Tam nikdy vek, jsi pak vevnitř, to mají net, vole, to je mrtvý, A to mě jako ne. No, protože to sosají, to všichni sosají, že jo. Nezáleží, co máš, že jo. Tak já mám tučkou, vole. Mám T-Mobile. Jo, takhle. Takže je možný, že to má to lepší, no. Ale jako vím, že... Nestalo se mi, že by mi nešel. Ale vždycky třeba, nebo třeba s jednou přijde. To se nahrává, kámo, třeba 8 minut. Jako nestalo se mi, že by mi to nešel. Takže to tam mají nějaký, tak jako víš co, tyhle, když tam je 18 000 lidí, kteří má telefon, tak to je zasáž. Někdo má i 2. No, nehledě na to, jasně. No, taky lidi, co mají 2. Taky nesej to u sebe pořád. SIM karty, ale jedné Jo, ale nesej to u sebe pořád, takhle znám takový lidi, no. Já mám T-Mobile jakoby služební číslo, ale nemám data, takže... Zlučku na Spartě mrtvý. Zase na chatě zlučka do Unie, ale... Jo.
asi na ženská jdu hrát, nebo nějaký obrov. Nepřijde ti to? No a ona, když budeš bojat potom, vole, budete si sluníčko a budeš spocenej, vole, jaký vedro bude, vole. Myslím, že nepřijde, vole, přijde nějaká spečka, protože vole, jsem, vole, nechci prostě kupit. Ale tu pauzu na pití neměli, co? Měli ve 22. měli. Jo, to jsem se tady povídal, to jsem asi nevnímal. Pátou má přijít někam můžeme. Ajaj. Tak já budu schovaný. To se trošku zmoknu, teď. Já budu schovaný, já jsem schovaný. Zmokneme papíru, vole. Ale je to slabonky. Teď je to u Budějovic. Nezná to ještě, když šikovně foukne, tak to půjde do prdele. Nejdu do fančepu se koupit tričko, co půjde. Kdybyste šli, se stavili ve styl sportu, tyhle, nebo stavili se u nich na krámu, tak mi ven tričko. No, jako, to se z toho nebude. No ale oni mají stánek i na letní, vedle fančoku. Já minule chtěl malý kupit šálu, ne? No, ale nevím, jestli se jako budeme někdy zrovna. Já tam minule šel na brdíračku, vole. Takže ale, umíš si jaká bude fronta u toho stánku asi, víš co? Já tam minule šel na brdíračku. Kolik se hrálo? To dalo se v 6 a vole, byl jsem tam, odkud to odběje stadion? O 2 hodiny? 2,5? Normálně jsem byl na brdíračku ještě 15 minut před, už tam celá fronta. A šel jsem, že mám nebudu šálu do končeku. Kámo, tam byla fronta, vole. No, takže asi taká, ale to stát nějakou frontu nebudu, vole. Tak já se tam je v týdnu. Byla fronta, vole. Jako kdyby náhodou, Úplně za rok, ty vole. OK. Jsem člověk blázen, fronta za rok, ty vole. 2,5 hodiny před zápasem. Ale jako jestli to bude takhle, tak jako... A víš, co bylo super? Tak na to sedu. Za rohem byl ten stánek, ten postavený, ne? A tam jsem normálně to koupil, tam to nebylo, vole. To jsem koupil, ale koupil, až jsem Já bych teď možná koupil taky, no. Ne, ale že za rohem byl stánek, ale malý koupil šálu na ráda, na to zlatou, víš? On třeba tu zlatou s černým nápisem. Tak jsem mi to právě koupil. Kuda ona má tu narečilou písničku, co hrajou po zápase, kdy hraješ, no, my jsme ji vyhráli, oni nepůjčili. Tohle co? By si chtěl, no. No. Ale to není jako oficiální triko. Pošleš mi to? David už ho má. Jo, on tam je teďka, oni tam je obranářka, no, to má podepisování a pak tam má nějakou talkshow. No, ale to je. Tak to třeba si velký moc. Viděl jsem když hodně kritizuje. Že bych jim název zákaz, který ne. To měla být dres ani pospět, to je, že je nějaký
Kdyby tady byl trenér, co nás trénoval, vole, už by byl asi 19, zažmatý dřeváků. Já bych si třeba náhodou řekl opět. Oni to mají plány, ale ten snad školu, protože tam to docela dost. A to tam myslel, že mi to neposlali. Já si myslel, že jsem chytru. Ne, víš, že můžu hokej věci. Jo? Fakt jo? Tak chceš. Co je? Jo, mladší dorost, jo. Že? Ne, že mu říkám, že můžou hokej vystřídat. To mě spíš fascinuje, že tady ten kluk může hrát Bailey. No, to jsem to říkal před chvilkou. No, ale co jsem vždycky udělal, měli takový, to vypadá, že tak bude na plavání, že jo, má normální, no, by neměl. Já si myslím, že to je nebezpečný, jako pro toho kluka hlavně, když dostane balón. Pro všechny, no. No, hlavně pro ně. No pro něj, no. Ty taky tady hrál do roznětí, on měl fakt vypadal tak brýle na plavání. Pojď. Hezky. To je dost, no, bohužel to vždycky přesně nedat, jo. Nebo že má třeba jako umluví Nevím. Jako viděl jsem, jsem měl fakt jako gumu kolem hlavy. Někdo může mít, ale taky jinak. Jo, protože říkám, že jsem jako viděl brýle na plavání. Že to natáhne jako přes hlavu. Jo, to jsem viděl taky. Takový jenom jako malinký paket jak na plavání, ale přitom tam měl dioptrický dopředu vlastně nějaký plastik. Ale stejně to je když hlavičku ještě si dovedu představit, že by to jen. Když spadnou, vole, pak se šlápnej, to se jich to běhlo. Ne, cídám, nevidí. Tak předpokládám, že taky musíš mít asi svou náhradní. Musíš s ním počítat. Tak oni dneska budou Oni zaberou, ale tohle nechci. Tam ještě jedno, ne?
taky? Ještě vydržíš. Že mě neútok. Já tady chci vydržet ještě na hokej. Jestli to vyjde, tak to budeš dlouho. To nevím. Nebyl bych si někdo polí do práce. Já bych si tak měl volno, ale máme se domluvený už na musím bejt. Ještě si myslím, 5 hodin hrajou další fotbal tady Bčko. A šlo dál venku. Mohla včera. Včera venku. Venku. Nevím, dej. Ty neviděl bal na brankáře. No. Tak mu to asi řekla, vole. Nevypadá to dobře. Co? Já jsem říkal, že nevypadá to dobře. To poslední, kde jsem měl šanci jak kráva. Tak když se na ně podíváš, tak oni jsou, tam mají dost vysoký plochy.
šerva, dívu, No. barevňáka, tak tam máš jako 3 takové prcky. On Maty třeba taky není velký, že Mára, tak jako to taky nemoc. Ale vím, že jaký zápas se mi to sešlo, že nehraje ani jeden, kromě Máry teda. A to jsem si říkal, tak to mám vysoký, že Číža, Matunda, že jo. A tak Lukinda zase není tak vysoký, ale umí vyskočit. A já ho beru mezi vysoký, protože přesně umí kurva dobře hladko a vyskočit. A jako počítám o tady toho. Říkám, že buď mu to řekla, anebo tam není. Nic jiného není. Takže to je lepší hlavičkář. A kde jsi ho měl včera? No, stoper. No, je to nesmysl. No, a to nebyl s tam na hokej. Cože? Tady byl tým s tam na Já se na to podívám, počkej, tě zavolám. vzal i celou rodinu. My pak hráli šipky s nima. Hej, my šipkaři si vylocujeme každý jedno dítě. Já jsem hrál vlastně s Kikinem. Super, úplně zádu jsou 4 volny. To jsou těch žácích, že nemůžeš vracet ty házejícímu do obsahu. To taky nedávno udělal jednou, ale říkám. Už právě volali z toho, já si tebe někde napsal. Jo, no a to video. To bylo takový blbý, já se rozmažem. To zase bylo, to mi psali. Já vlastně vůbec nejsem. Ne, já jsem takový malý. Jako oni nám dávají tyčku, že když jsme takhle napozorní na ty šaty, takže bychom měli být schovaný, tak si nikdo nemůže všimnout. Tak je vás každý zná. No. Kde jeden ještě na lineu? No, už přišel? No, je tam napsaný, vole, no. A už to mají číslo, no. No, taky. No, ani. Ale koukal jsem, že tam je napsaný. No, tak to je. Ale tak tam nekecá, ty vole. Bude to musel odpískat někdo z vás, no to. Ano, veď, a tomu nepřeju, ty vole. Pojď! Pojď tam! No tak já se nedělím, dobrý, já budu zavolám, Proč to nechyt? Tady to vátne.
Čau. Jo, tak čau. Můžete si to. Čau, ahoj. Čau.
Rozebej to a důraz! Naše! Zabojuj! Pojď, pojď!
Zara! Zara! Pojď! Dobře, dobře, to vyhraje, a to mi to na zadní, jak to nepadá hodně na zadní. Pojďte tam! Vicky, víc ze zádu, pojď, víc ze zádu. Dobře, dobře, furt! Dobře, dobře! Pojď tam, pojď!
Pojďte, dáme gól, pojďte! Nebude tolik prše. Já mám mě prší. Tak já už jsem to vlastně docela vypočítal. Jo. Určitě to máme to. Úplně, úplně vidíš. Jsem zapálil, takže on tam ten uklouzl úplně, ten klasný. To ten mrak prostě přijde a odejde. Ale prší jako o pár minut dřív. Tak o pár minut Zde opravujete své 4 chyby, to je není pyšné.
Ten tady stojí na mraku. Zníš velmi otrávejí. To ti nestačí, ale to si právě. To normálně by se mělo urazit, ale odvrací zrak. Ty jsi už viděla, jak ti vrátí malá tu letu? To za to mimo mnoha také. Věc stanice. Ale tohle pro nich musí být úplně refreshing. Na to ten sám refreshing. Brož, jako ten peníz, brož, jeden brož. Zmrzí. No. Dekorativní? Vypočítali přesně. Pojď, Keve, pojď! Víš, že stojí zase na zadku. Vůbec nic. To bude jako už nikdo mluví. V dešti. Nejsou skýty. Možná tak mouky. Nebo já nedali ani jeden tohle 8 minut. Pojď tam, Nado! Vraťte nám ty staré 2 dny. Hando, řekni si! Tome, pojď taky pomoct, pomoz mu! No! Dobře.
Taky asi jeden vlastní monotónní. Posun to, Fando, přesně, posun to víc. Stopni si to. A kdyby se na to... Dobrý. Hezky a pojď! Hraj, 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 hraj! Hrajte! Jo, mě to tápá na ruku. To koukej. No vidím to. Dobře, pojď tam, Fando, skočí to, bacha. Polip. Hezky, Tome, pojď. Hezky. Pojď, Tome, pojď. Tome, to není Tomí. No, to byl tvůj brácha. To byl můj brácha. Jenom žlutou mu dal, jo. Tady ten jaký. To byla hloupost. Mám ráda toho, co ti nazval. Pak rozhodčí ví, že to bylo. Ten co To byla blbost. To mělo dostat žlutou kartu. Já jsem ani milionu, ale mělo dostat žlutou, mělo dostat červenou Jsem kartu. řekl, že já jsem mladá. Tak tady to bylo byl souboj, byl to, tak jako čistý souboj prostě s balonem, se žlutou oprávněně. Dojel ho, dojel. No, tak to je, ne? Jo, jasně. Ne, to... Dojel to do souboje, dojel to, tak to dohrává. Oni furt si lehají. Já je chápu. Ale je taky byla umávená. Víš, to moc habo. To migréna. Nemá, po zemi, nemá. Hezky, Miky. Z první zemi, pojď. Nevadí, ale mají tu šanci. Až to nebude tak nikdy. Pojďte, Union, pojďte, jedem, dáme gól ještě. Tam se zpátky? Už prostě nebude, už to je mimo tam, Opa. Dobře. Lajna, hned, lajna. To je ono. Super, Miky, to je ono. Ty to byl skok. Dívejte se do píská. Proč furt pískají? Na co zeptáme se nechcete? Mě to nějaký hodinu. Dobrý. Budete v kolik máte na? To byl skok. Ty jo. O, složil se. A tak to měl vina. Nevím, co? Vole, zbylo větší minuty. Tam neříš ten mrtvý. To pryč. Pryč, tam máte 3 nějaký kabáty. Víně. Jo?
dostal břík, to neměl zkažka. Ti drží levou pravou. On dělá stres relief. Ty si nemáš něco jiného. Počkej, já jsem ti koupila dárek. Děláš si prdel? Ne. To bylo hodně random. To mi připomněl, víš, jak jsem ti poslala ty fotky? No, podej. Ježiš. Ještě jak jsem říkala, ty Pojď, Vando, pojď! Už se počít do piče. Myslíš, to bude dobrý, jedla z toho? Ne. Já jsem viděla jenom ty třešně a co se Musíš tady to rozbalit, pak tady si to vypůjde. To si děláš prdel. Ježiš, děkuji. Pojďte, chlapi, pojďte dáme. Kdo je ten nějaký mohli? Ti si mývají. To vychutnávám dneska. Ne, tak nedivná. Trošku tam je, ale tak je to taky slabé. To připomnělo třešně a pak tebe. Já nevím, asi co bonbony takovýhle malý. To nejde. Víme, si. Chceš? Zamačkat s tom. Takhle jsem si to kámo. Však jeden tam leží pískej, ne? Počkej, to jo, dali, úplně čistýho. Pokračuju se jak dál. Že vypadá, že vykončil. Možná si to šli přestávky, tak tomu nemůžu vykončit. A pojď, tak pojď. Pojďme. Pojď. Počkej tady. To je ono. A běhej teď o život. Pojď, Vando, pojď k němu, pojď k němu. Hezky pěkně. Ty vole. Ty vole. Pojď, nemám tu tvrku. Dělej, málo času, tak dělej. To je. Kde je ta stres? Co? Musíš jet?
Šestka. Joj. Hezky. Tam se bere, to druhý. On vždycky nemá. Pravda, Karla Rakovina. Ty vole. To kopem. Dělej. Ty vole, ani není. Ne. Přesně vlastně. Kruška vybíhala. Oni tam byli oba, ta 11 nehrála. Tak jo. Ty vole, nose job. Jestli ten Alza tak není no právě. Teď nebude mít žádný chudák.